Malířské sympozium s názvem Barevný Benedikt má svou dlouholetou tradici. Letos bylo opět zahájeno setkáním desítky umělců s vedením města Mostu a s organizátory. Areál Benediktu s restaurací, sálem, salonkem i kempem a také prostorem pro společný ateliér je k podobnému účelu jako stvořený. Město podporou této akce dává najevo, že na kultuře mu záleží. Město Most je nejen městem sportu, ale především i městem kultury. A tohle je třeba jedna z významných akcí, která už má 14. ročník vlastně před sebou, to znamená malířské symfózium na Benediktu, a my jsme strašně rádi, že tato tradice neupadá, že naopak malířské symfózium stále tady žije, že stále umělci se vlastně hlásí a na symfózium dojíždějí. Sympozia se účastní umělci nejen z Mostu a Litvínova, ale i z jiných koutů republiky. Vedení města doufá, že si během svého týdenního pobytu stihnou všimnout všeho, co tu stojí za vidění. Mají možnost vlastně navštívit naše město, které má vlastně určitě pro ně i inspiraci. To znamená, že třeba velmi hezkým místem, kam mohou zajet se inspirovat a třeba promítnout to na ty svá plátna, je teďko nově zrekonstruované, nově otevřené jezero Most. Jeden z malířů, který mimochodem před 14 lety tuto tradici spoluzakládal, vysvětlil, čím je pro umělce i veřejnost takové setkání přínosné. Tohle je taková jedinečná příležitost, kdy ten výtvarník může mít ten kontakt i mezi sebou výtvarníci, že máme společný ateliér, kde jsme všichni, anebo malujeme někdo venku v plenéru, ale pak máme ten kontakt i s tou veřejností, takže to obohatí i tu veřejnost, i nás vlastně, takže se vždycky na to celý rok těšíme. Bylo zajímavé ptát se výtvarníků, zda mají jasno, co budou tvořit. Tematické zadání se na sympoziu nevyhlašuje a v umění se fantazii meze nekladou. Například mostecký umělec, který je na tomto setkání už popáté, má představu jasnou. Jo, mám, jako. Teď jsem už dlouho nemaloval starý Most, jo. Tak jsem si říkal, že musím taky už se k tomu vrátit a budu malovat obraz Mostecká skrumáž. Že jsou tam jako párta kostelů z Mostu, ze starého Mostu, a v takovým tomým, jako ten můj styl prostě. A co má připraveno výtvarnice, která je na sympoziu letos poprvé? No, já jsem hrozně ráda, že jsem se sem dostala, že jako do tady té atmosféry, a jsem za to hrozně vděčná, je to moje premiéra tady. A co budu tvořit, no, to je velký překvapení, asi pro všechny. Barevný Benedikt potrvá do středy 10. srpna. Na závěr se bude konat výstava nově vzniklých děl s možností jejich zakoupení.